Já se omlouvám, omylem jsem vzal špatnou obálku, obálku s proslovem jsem nechal doma, ale vydržte minutku, já to mám tady nějakých 200-300 metrů dolů domů, takže já se proto stavím a hned jsem zpátky. Jmenuji se Bond. James Bond. Agent s povolením zabíjet. We'll be right back.
for speed. Attention, taking your detection, girl.
Já jsem si to radši napsal. Jako.